požár, bombový poplach, opilý školník, zvíře na útěku. Majetek Barta Simpsona. Stýská se ti, že jo? Kyselina dusičná, nemísit s etanolem. Chystáte se mě sníst? Potřebujete pomoc? Hej, Škrťo! Škrťo! Škrťo? Ty mě jdeš zachránit? Spasiteli, ty jsi tu taky! Promiň, kluk patří k svýmu psovi. Věděl jsem, že mě máš rád. Teď už zase budeš můj pes.